Zdravím, cizinče. Moje jméno je Ikezo Katsushige a jsem možná posledním samurajem. Pohodlně se usaď, neboť nyní ti budu vyprávět pravdivý příběh pádu vznešených japonských samurajů. Po stovky let skutečných vládců této země. Japonsko. Rozmanitá ostrovní země ležící v Tichém oceánu. Země vysokých hor a hlubokých údolí. Země bohatá na kulturu a historii. Kam až sahá moje paměť? Paměť mého otce a i paměť jeho otce. Byl vždy naším vládcem vznešený císař, hlava státu a potomek bohu. Jeho vláda však již několik stovek let zůstává pouze formalitou. Skutečnou moc v naší zemi má totiž šógun. Důstojník a vojevůdce, který má pod kontrolou veškerou naši vojenskou moc. Vojáky jsou pak samurajové, ušlechtilí, obávaní a neohrožení bojovníci, svázaní válečnickým kodexem Bushido, aspirují k dosažení nejvyšších mravních hodnot. Samurajové byli po několik staletí na vrcholu silně hierarchizované japonské společnosti. Co tedy mohlo vést k jejich úpadku? Až jsou dnes ještě nějací samurajové mezi námi? Jakožto územně velmi rozlehlá země, bylo Japonsko rozděleno na několik menších celků, provincií. Každé provincii vládl jeden vládce, daimyo, který velel mnoha samurajům a pěšákům. Od konce 15. století trvaly neutuchající vojenské potyčky o moc mezi daimyovi. Nakonec jeden z nich, Tokugawa Ieyasu, získal převahu a rod Tokugawa v roli šóguna se stává vládcem celého Japonska po následujících 250 let. Období míru je ale velmi křehké. Šógunát se obává rostoucího vlivu Evropanů, proto zakazuje cizineckým lidím přístup na japonské pobřeží a v celé zemi zakazuje a perzekuje křesťanství. Tyto nařízení známe pod pojmem politika sakoku. Kvůli míru se mnoho samurajů ocitá bez práce a z některých samurajů se stávají tzv. Roninové, samurajové bez pánu. Vývoj japonského vojenství kvůli staletí míru stagnuje. Západní mocnosti, jako je Nizozemí, Francie, Británie a USA, provádějí počátkem 19. století zaoceánské obchodní plavby. Japonsko je v jejich cestách do Číny strategicky položeno. Kvůli zákazu kotvení však nemůže být jeho potenciál využit. USA se tedy po několika neúspěšných vyjednáváních uchyluje k pohrůžkám a vysílá do Japonska komodora Matthewa Perryho, který pod hrozbou vojenského střetu požaduje právo na kotvení a obchod. Japonsko ze strachu před moderní americkou armádou na jeho požadavky přistoupí a následně otevře své břehy dalším námořním mocnostem. Ustrašená šógunova politika a neschopnost země se cizincům ubránit vede k obrovské ztrátě důvěry mezi japonským obyvatelstvem. Některé provincie tak modernizují své armády podle západního vzoru a v sérii povstání a bojů zvaných válka Boshin poráží šógunovy zastaralé jednotky. Za svého nového vládce si Japonci zvolí císaře, který po několika staletích konečně zase přebírá moc. V Japonsku tak probíhá ve druhé polovině 19. století transformace země moderní stát západního stylu pomocí reform později nazvaných restaurace Meiji. V moderní společnosti již není pro archaickou válečnickou třídu, kterou samurajové představují místo.
některých samurajů se stávají vojáci, další se uchýlí k obchodu či řemeslu. Část z nich ale se vzniklou situací otevřeně nesouhlasí a roku 1877 se pokouší o převrat. Hrstka statečných samurajů však proti moderní císařské armádě nemá šanci. Velitel vzpoury, učitel šermu Saigo Takamori, se tak nakonec rozhodne zachránit svoji čest, když uprostřed bitvy poklekne a vykoná rituální sebevraždu proříznutím podbříšku. Seppuku. Tento hrdinský čin je zpětně označován za finální akt posledního ze samurajů. A já prostě si nemyslím, že by Takamori byl posledním samurajem. Nakonec možná ani já nejsem tím posledním z nás.